A máme tu další plošinovku s akčními i logickými prvky a českými kořeny. Warp Times 3. Překvapí tato hra ničím a nebo ji hodíme do pytle mezi ostatní, z jejichž hraní jsou naše nervy na pochodu. To zjistíme v této recenzi. A aby to nebyla jen tak nějaká skákačka, kde se úmrtnost počítá na desítky za level, byl přidán hře příběh. Příběh o kameni života, který celou planetu udržuje naživu, byl před 5000 lety zachráněn a vhozen do moře, aby ho už nikdo nikdy nenašel. V přítomnosti je tento kámen pouze legendou a zná ho jen málo kdo. Kámen se ale bohužel znovu našel a při vědecké neopatrnosti byl znovu zničen. Byl zničen i s veškerým životem na planetě, teda úplně všechen život zničen nebyl. Dva kamarádi Ted a Green přežili a přišli na to, jak kámen zase poskládat a zachránit svět postupným spojováním všech nalezených kousků. Tak a po převyprávění příběhu se pustíte do té části, kde je nutno zapojit mozek. Pochopitelně vás hra naučí všechno rovnou během hraní příběhové mise a odpadá tak nudný tutoriál. Aby hraní bylo ještě zajímavější, tak se hra rozdělila na dva světy, mezi kterými lze přepínat. V každém světě je jeden z úlomků kamene a pomocí teleportu je lze přemístit k tomu druhému. Nebudu tvrdit nic nového ani překvapivého, když řeknu, že s každým novým levelem přibývá na obtížnosti. Jo, tohle jsme nikdo nečekal. A přibývají také schopnosti, konkrétně například zpomalení času, double jump a další. Potom je to klasika. Hroty, plošinky, oheň, nepřátelští tvorové, obracná gravitace. To, co nesmí zkrátka v žádné plošinovce chybět. Grafice vyčítám nemožnost nastavení svého rozlišení a poměr pouze 4:3. Domácí vývojáři hry dělají hry od srdce a je to na Warp Times 3 vidět. Hra působí příjemně a je důležité zmínit, že je ke stažení zdarma. Tak šup, stahujte, protože rozhodně stojí za to, alespoň na zabití pár chvilek času. Warp Times 3 si odnáší 70%.